Arequipa, první noc na 4 hodiny spánku a dostali jsme krásný free upgrade na 2 oddělené postele a vlastní koupelnou zabalit, aby jsme ve 3 hodiny byli ready na sestup do Canyonu Colca. Kolik jsi chodila? Ani jednoho, a ty? Taky ne. Dáme paní na koničku. Paní podvádí. Je 3300 nad mořem a začínáme náš hike. Yeah, picture time, guys. Picture. Picture time. Do kaňonu. O nějaký, že je rozdíl mezi tím kaňonem a údolím. Kaňon je užší a je v něm řek. A Zuza to věděla. A všechny ohromila. Náročný sestup na kolena a kotníky, ale krásný výhledy. Tam dolů jdeme, k tomu mostu. Po skoro dvouhodinovém sestupu jsme došli do 3/4 cesty před obědem k mostu. Klepou se nám nohy. Takže nám zbývá posledních asi půl hodinka sestupu do oázy, která je tamhle. I tam budeme dneska spinkat a zítra ráno, kolik říkal, za 10:05 se zbudíme tam krásně dole a takhle pošupajíme nahoru, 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 ještě pořád nahoru, nahoru a nahoru a ještě pořád tam někde jsou stromy, tamhle. A k těm stromům budeme se dojít a tam bez snídaně. Co na to říkáš? Jej! Welcome do azulového nebe. Hele, bazen, Moňo. A ty se zbála. Wow. Já jsem. Good job, we made it. Congratulations. Congratulations. Teď tu piňa koládu, ale. Vítejte v našem pokojičku. Máme dvě postýlky. Kamarády běhající po zemi. Mravenec. Zrcátko a světlo. Ne. A nepůjdeme první do té sprchy? Určitě. Koupání. Sprchování. Jaký... Takže pohatí. No. Dělá frajerku za břehu. Could you just hold it for... It's a historical moment that Zuzana is going to the swimming pool. Because I don't swim. She doesn't swim. Hodinu a půl máme za sebou. Hodinu. A hodinu před sebou. No. Úkol zněl jasně. Vylézt ke stromům. 2:15 hodiny. Je 7:45. Gracias. My friends, look at it, yeah? Very beautiful. 60 000 hectares. Půdy,
terasama, ale využívají jenom 11 tisíc, protože nemají jak to zavlažovat, takže využívají pouze období dešťů a jinak to zůstává prostě pouze ladem a skladem. A je to moc krásné. A tohle jsme jedli v Kusku. Morčata. Lepší než teplá sprcha na hostelech kolikrát, viď? Teplejší mnohem.